ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska vám chci ukázat, jak na takovouto háčkovanou čelenku. Ona vypadá jako pletená, ale je háčkovaná pouze z pevných ok, takže ten návod není vůbec těžký, i začátečníci zvládnou, ale musíte být trpěliví. No a já si myslím, že když si uděláte takovouhle hezkou čelenku třeba pro vás a pro vaši dceru, tak to bude vypadat moc hezky. A vy si pro tento projekt můžete zvolit jakoukoliv přízi, ale já háčkovala s touhle úžasnou přízí od Lana Gatto, jmenuje se Baby Soft, je z aloe vera a je opravdu jemňoučká, krásná. Jako jestli háčkujete pro miminko, tak určitě zkuste, protože ta vás nadchne. Je měkoučká, heboučká a je to 50-gramové klubko a má 125 metrů. Tak a já budu háčkovat dvojitě, takže jestli máte stejnou přízi a chcete to mít úplně stejný jako já, tak budete háčkovat s dvojitou přízi, takže vytáhnete buď tady ze středu ten konec a z vrchu, anebo vezmete dvě klubka. A já používám 5 mm háček a začínáme počátečním uzlem, takto, který dáte na háček a jdeme dělat řetízková očka. Začátečníci, řetízková očka se musíte určitě naučit, to je základ. Takže vy vlastně naberete tu přízi a projedete tím očkem. Naberete přízi a projedete očkem, co máte na háčku. Takto se dělají řetízková očka a snažte se, ať máte jedno jak druhé, ať je máte všechny stejný. Jo, takže utahujte stejně, nebo vlastně tam vůbec nějak neutahujte. Prostě mějte ten konec pořád stejně napnutý. Tak to děláte řetízková očka a já jdu udělat velikost té čelenky pro rok a půl až 3 roky staré dítě, nebo spíš holčičku, a jdu si udělat 91 řetízkových oček. Já mám 91 řetízkových oček hotových a teď budeme dělat pevná oka a začínáme ve druhém očku. Takže toto je první očko a my musíme začít v tomto druhém očku, kam pícháte háček. Naberete tu přízi, protáhnete tím očkem. Teď máte dvě očka na háčku a vlastně to levé očko protáhnete pravým. To je pevné oko. A vy to pevné oko uděláte v každém očku až na konec. Takže takhle uděláte jedno pevné oko v každém očku až na konec té řady. Jo, nikam nepospíchejte, ať to máte hezký. A tady opravdu jako pracujte nějak volněji, neutahujte to nějak, to nepřitahujte, neutahujte, ať se vám to potom dobře háčkuje, protože od další, od té vlastně druhé řady budeme háčkovat ta pevná oka za zadní nitku. Takže se vám to bude dělat trošku hůř, takže žádný utahování. Tak a uvidíme se na konci. Jsem na konci řady a toto je poslední očko, kam musím udělat poslední pevné oko v této řadě. Na konci každé řady uděláte vždy takto jedno řetízkové očko a otočíte si práci. Ideálně po každý stejným směrem. Tak teď, když si to takhle natočíte, tak tady vidíte krásně ta očka a my budeme používat pouze tuto zadní nitku. Já vám to ukážu ještě jednou a líp. Když si to takto natočíte, vidíte krásně ta očka. A my budeme používat pouze tuto zadní nitku. Jo? To očko se skládá ze dvou nitek, přední a zadní. Takže pouze tu zadní nitku budeme používat po celou dobu už. A budeme dělat pevná oka za tu zadní nitku. A vždy začínáte první pevné oko každé řady dělat v úplně první zadní nitce. Takže když si to takto otočíte, tak tady vidíte, že tady toto očko je to první, takže použijete tuto zadní nitku, která je úplně první a tam uděláte úplně první pevné oko té řady. A takto uděláte jedno pevné oko do každé té zadní nitky skoro až na konec. Já na konci vždycky úplně to poslední pevné oko dělám do oček. To jenom proto, aby byly jakoby ty okraje takové vzhlednější, hezčí, aby nebyly tak vytahaný. Takže pokud jdete krok za krokem se mnou,
Dělali jsme 91 řetiskových oček. Jedno jsme vlastně na začátku přeskočili, takže vy vlastně v té řadě musíte mít 90 pevných ok. Takže vy uděláte 89 pevných ok za zadní nitku a to 90. pevné oko jde do očka. Takže vlastně budeme používat při tom háčkování toho posledního pevného oka obě nitky v tom očku. Tak, takhle to vypadá, háčkujte dál sami a uvidíme se zase na konci této řady. Tak, já jsem na konci řady a mluvila jsem o posledním očku, to je toto. Když si to natočíte, tak to hezky vidíte, že to je opravdu poslední očko. Vy můžete klidně použít tu zadní nitku, ale já jdu použít obě ty nitky, takže vlastně píchám do očka a budu mít potom hezčí ten okraj. Ono to stejně nebude vidět, takže opravdu v tomto případě, při tomto návodu, to je jedno. Jo, jestli budete používat tu zadní nitku nebo obě. Tak uděláme poslední pevné oko. Na konci řady, na konci každé řady jedno řetiskové očko a otočíte si práci. Zase ideálně stejným směrem jako předtím. A zase pojedete jedno pevné oko do každé zadní nitky. Takže začínáte hned v první zadní nitce, tam děláte první pevné oko další řady. A takhle uděláte vlastně 89 pevných ok za zadní nitku a 90. půjde zase do očka. Tak jsem na konci řady, tady udělám poslední 89. pevné oko za zadní nitku a poslední 90. pevné oko udělám teda do očka. Pak zase jedno řetiskové očko, otočím si práci a takhle budete pokračovat celou dobu. Budete háčkovat pevná oka za zadní nitku a já si udělám celkem 13 řad na tuto velikost. Je vlastně na vás, jak chcete mít širokou tu čelenku. Já ji mám širokou 9 cm. Takže dál už pokračujte sami, můžete pauznout video a uvidíme se, až budete mít 13 řad hotových. A myslím tím celkem 13 řad. Tak já dodělávám poslední řadu a jestli jsou tu opravdu nějací začátečníci se mnou, tak já vám to ukážu ještě naposled a úplně zpomaleně. Tak jsem na konci úplně poslední řady, tady si udělám poslední pevné oko za zadní nitku a úplně poslední jde do očka. Tak, takhle to vypadá, máme hotovo, já si udělám ještě jedno řetiskové očko. Tak já jdu tu délku mé členky změřit. Tak na dílku má nějakých 46 cm a po natažení třeba 50 cm. Tak vy si můžete ustřihnout tu přízi. Nechte si konec další, protože ho použijeme k přišití.
Podívejte se na to, ten vzor je opravdu pěkný, plastický a jednoduchý. Takže já myslím, že je to fajn. Je tady důležité akorát zvolit vhodný háček, vhodnou přízi, pokud teda budete dělat s jinou přízí čelenku, tak je důležité, abyste zvolili opravdu vhodnou velikost toho háčku. Teď si to takhle přeložíte. Přeložíte si vlastně obě ty strany v půli a vlastně zapasujete ty dvě půlky takhle do sebe. Jo? Ať máte ten konec, který budete používat k přišití zvenku, vlastně vám vzniknou takhle čtyři vrstvy. Ten konec navlíkněte na tupou jehlu s větším očkem a teď prošijeme všechny ty čtyři vrstvy až na konec. Jo, je to jednoduchý, ale to nám dá ten krásný vlastně překroucený, když to tak vezmu, překroucený spoj na tom čele. Takže vy vlastně pícháte takhle skrz všechny čtyři vrstvy a normálně prošijete. Tak já mám prošito až na konec a pak už zbývá jenom zapošít ty konce, to znamená ten počáteční konec a tento konec do té čelenky. A máte hotovo. Za mě jednoduchý, krásný, slušivý, teplý, hřejivý. Takže já doufám, že si uděláte i pro sebe čelenku nebo pro svoji rodinu. Někdo prostě i ty produkty prodává, tak třeba. Tak teď musíte zapošít takhle ten konec, já to zapošu tam a zpátky a ustřihnu. Tak a toto je rubová strana, takže to převrátíte na tu lícovou a takhle vám to musí krásně vyjít. Jo, máte to krásně takový přetočený. Tak a mě tam čouhá ještě ten počáteční konec, tak ten musím zapošít taky. Tak, za mě hotovo a takhle to vypadá. A já si myslím, že to je opravdu hezký návod, hezká čelenka a ta příze je opravdu úžasná, je mňoučka, pro miminka ideální. Tak ještě můžete přidat nějaký štítek a vypadá to skvěle. Já doufám, že se vám čelenka líbí, že se vám líbí návod. Pokud ano, dejte palec nahoru, sdílejte, komentujte, ptejte se a pokud jste tu nový a neodebíráte ještě můj kanál, tak stiskněte tlačítko odebírat a i ten zvoneček, ať nezmeškáte žádná má videa, které připravuji, které budou dál. Jo? Tak se mějte krásně, děkuju, že mě sledujete
a brzy. Ahoj.